Hej, jsem našel video, který se jmenuje Hraju si na Johna Mariánka. Klaruš. Kláro, to je nějaký tvůj secret YouTube kanál, o kterým nevím. Je vole jako tolik flašek si dokážu představit, že to by mohla být Klára, ty vole. Normálně Klára má secret YouTube kanál, čete. To je v alternativním vesmíru. No vidíš, máš tady YouTube kanál Klaruš, tak se někdo jmenuje literally stejně. No let's go. Potřebuju svoji nejdražší košili od Filipa Plaina, prosím. Čau, vykry se spane. Já se tady ještě podívám, jestli jsem nenechal přepustěnej zvuk, ty vole, to by bylo docela na hovno. Dobrý. Láku, vítám vás u tohohle videa, já jsem Klaruša, bydlím v Kalifornii, mám Lambo a nenávidím vás, vás Čechy. Ale ne, teď už vážně. Zdravím vás, já jsem Klaruša a vítám vás u tohohle videa. A dneska se vrhneme na něco, co by do mě neřekl nikdo, kdo mě zná mimo TikTok. Rozhodla jsem se totiž udělat menší... Celá Klára? No tak. ...experiment, ve kterém půjde o dosah. Upřímně, co by to bylo za experiment, kdybych se vydala normální cestou. Cestou tanečku, lipsingu a trendu. To jsem nechtěla. Chtěla jsem se vydat trošku kontroverznější cestou a aby se mě lidé pamatovali. Takže pojďme TikTok trochu vyprovokovat. Zamyslela jsem se nad tím, kdo byl za poslední rok nejvíc řešený, měl nejvíc views, největší dosahy. Kámo, ve Vanhausu s uklízečkou, to jsi nový Mariánek nebo co? Wow. Jelikož má John... Teďka teda jako musím říct, že vůbec nevím, co se děje, ale ok. Hodně silnou komunitu a rozhodla jsem se, že vezmu jeho charakter a zakomponuju ho do své role. Můj úkol v jeho charakteru byl celkem jednoduchý. Musím flexit. Sice nemám s čím, ale něco se vymyslí. Jsem si řekla, že budu umít dneska své Lambo. Strašně drahý hadry. Tady vidíte, že to má epic design. Kámo, nedělám si prdel, kdyby někdo... Ježiš, já jsem to přetočil, já jsem idiot. Jako já se teďka fakt nedělám prdel, ale kdyby někdo z tohohle epic design udělal merch, tak se nedělám prdel, to by se reálně prodávalo. Nedělám si prdel, fakt. ...do své role. Můj úkol v jeho... ...že to má epic design a je to od Louis Vuittona. Musím nesnášet... Já nedělám si prdel, to se prodávalo. ...hard na to, že jsem Čech a bydlím v Česku. Přesně tohle, řekne ten low budget omezený Čech. Říkám lidem krysy z paneláku. Já jsem se to předělala na krysičky z paneláku a přitom jsem vlastně sama z bytovky. A za čtvrté nesmím bydlet v Česku. Zdravím vás znovu svým lidem na Kalifornii. Ty vole, lidi mě za tohle zakopou. Abych vám to objasnila, protože všichni víme, že John má lidi, kteří ho úplně milují a kteří ho brání a kteří ho nesnáší. Obě tyhle skupiny podle mě půjdou proti mně, takže vlastně já nemám na výběr. Takže charakter máme stanovený. Budeme dělat low cost Johna Mariánka. A proč jsem se vydala vlastně touhle cestou? Jak často jste ohodnotili, shareovali, komentovali něco, co se vám líbilo? Já myslím, že docela málo. Ale když se vám něco nelíbí, nejste s něčím spokojení nebo nesouhlasíte, hnedka to potřebujete dát najevo. To je pravda, no, to je úplně běžný. Jako málo kdy třeba na storíčku sdílíte nějaký ty vole pouzu, který si řeknete, povedená fotka, pěkný, jdeme tomu dáte like, ale v momentě vás něco nasere hned na storíčku, tam, to je klasika. A právě to mohli lidé u mě v komentáři. A co znamenají tyhle nenávistné komentáře? Pro mě to znamená dosahy. Každý byla v songu od Míši? Já jsem si říkal, že mi od někud trochu povědomá. Ty vole, to je fakt, ty vole, to je hustý. Komentář vás v algoritmu posune výš. Takže já jsem potřebovala, aby lidi na to reagovala. A právě proto nebyla jiná varianta, než se vydat touhle negativní, kontroverzní cestou. 66 upozornění, a to jsem to otevřela před chviličkou, jo. Účet má 739 followerů. Dáme si hru? A kolik bude mít potom? Ok, 882 followerů momentálně. 1000 followerů na TikToku. Já mu otevřu TikTok. Teď mi Galactus odepsal, otazník. Ty vole, ten bude mi překvapka, se připojí na ten miner. Tak už si po 50, jsi mi vyskočila na For You page, takže se podívám ne na tvůj profil, jako na všechny nový videa, který jsi přidala. Kámo, kolik jsem těch videí přidala? Po vydání pár videí se lidé rozdělili na dva tábory. Ti, kteří chápou, že je to pouze provokace a baví se mnou nad komentáři lidí, kteří to nechápou. A druzí, kteří by mi nejraději rozbili hlavu, hejtí to, ale hlavně tvoří mi dosahy, které já potřebuju. A díky těmhle dosahům hitujeme 10 000 followerů. To tak mi na TikToku víc jak já, ty vole. Počkej, kolik vůbec máme my postů na TikToku?
My tam máme 7 postů, not bad. A video, který má skoro 500 000. Feels good, man. Já jsem reálně neskrývala to, kdo jsem. Každý si mohl vyhledat můj Instagram. Dokonce strašně dlouhou dobu, tak 80% času jsem tam měla. Já jenom musím jako říct jednu věc, co jako nedávno trochu pociťuje. To sice off topic, ale čete. Já jenom chci poděkovat všem, co tady jste, protože i přesto, že lately třeba streamy nemají tolik lidí, co měli, poslední dobou mě to prostě baví víc, protože, čete, miluju vás. Téma je zlatíčka a normálně bych vás, čete, takhle pohladil, takhle bych vás pohladil, čet, takhle. Tak moc možná ne, jo, ale prostě chtěl jsem vám to říct, leželo mi to na srdíčku a poslední dobou mě to streamování baví víc a víc, takže děkuju. Má svůj YouTube, takže lidi mohli si udělat malinkou rešerši a hnedka by věděli, že to vlastně nejsem. Já bych tě taky pohladil, gachi hyper, Ani já, ale jednodušší napsat ten hate komentář, že jo. Ze začátku jsem si hrála pouze na Johna, avšak potom jsem ten charakter musela přizpůsobovat víc a víc mojí postavě. A upřímně mám pocit, že... Ale tohle video by mělo daleko lepší úspěch, když to pojmenovala třeba hrála jsem si na Johna Mariánka měsíc v kuse a tohle se stalo. Kámo, to by byl banger. Měla bys o tom bezprdila třeba 100 kávius. Takže až hrál si na Johna Mariánka otazník, tak to jako je takový, ne. Mi nezbylo nic jiného, než začít flexit se svou tajnou neboli černou minulostí. A ano, slyšíte dobře. Well, bylo vás takových víc. Neskutečně jste mě bombardovali zprávama, odkud tě teda můžeme znát? Na streamu jste se neptali vlastně vůbec na nic jiného. Vám řeknu jedno, tady budete mít odpověď, ale ještě předtím tam hoď ten follow. Mě by zajímalo, proč ona ten charakter drží jak v ten TikTok, tak v tom videu, kde vysvětluje ten TikTok. Mě zajímalo, jak je trochu plete, že má jako stejný charakter úplně na, jako v průběhu celého videa. Yes, that's it. Čísla a nenávist postupně rost a lidé se mě pamatují víc a víc. Víc se jim zalívám do mozku, oni vidí můj obličej a automaticky reagují na to. Čeho jsem si ale všimla, že když lidé neumí vytvořit nějakou smysluplnou větu nebo nějakou kritiku fakt jako seriózní, tak vám tam napíšou úplně největší blud. A jsou to třeba nadávky typu tohoto. Třeba tohle. Jseš pojebaná koní sračka, co se snaží být zajímavá a natáčí vre. Kámo, to je, kdyby se říkal na Survival Games normálně. Já šel si zahrát nějaký Annihilationy. A jak ji všichni známe, přitom jsi no name svině a chceš jen nahnat fame. A nedělej, že jsi John Mariánek. Nedělej, že jsi John Mariánka neznala, když používá hlášky od něj. A pokud jsi teen, tak je možné ho přehlídnout a nevědět, kdo to je. Tak přestaň mlít koní sračky. Jseš úplně taška igelita. Nevím teda, jako někoho nazvat jako taškou igelitou. To je docela charakter. Docela charakter, ty jo. Ježiš, to je skvělý, ty vole. Ach jo. Zdravím. Já to upřímně sama nechápu, jak tohle někdo... VTF, vypadáš jak prdel opice, lol. Tak ale to je klasický Twitch komentář, ty vole. Kámo, to má, když zajdete k Vojtěchovi do chatu, tak tohle je klasický koment, ty vole. To víte, ten Instagram, ty Instagram komenty a Twitch, ty vole, nezačínají být zase tak rozdílný, jak se na to tak koukám. Já to upřímně sama nechápu, jak tohle někdo může vymyslet. Kdyby někdo napsal, seš mi hrozně nesympatická, ježiš to, co tvoříš, o můj bože, nehraj si na Johna. Tyhle komentáře naprosto chápu, ale tohle jsem naprosto nepochopila. V mezičase jsem z taktiky, ale fakt všechno paroduju a ukazuju vám, že to paroduju, tak jsem přišla na Fake It Till You Make It s tím, že jsem si vyfotoshopovala Lambo. Jsem rád, že mě bavíš každý večer, děkuju moc za všechno, co děláš. Děkuju, děkuju, že chodíš na streamy, děkuju. Lidl mi photoshopovala, ale chápem se. Hodila jsem to na svůj Instagram a dál jsem si to vypromovala na svém TikToku. OK, je 19.05 a já si myslím, že je na čase vyhodnotit dnešní den. Když se podíváme na TikTok, tak já jsem vydávala dneska dopoledne, říkala jsem si, že by bylo fajn to udělat takhle, když to udělám dopoledne a kolik followerů na Instagramu do té doby získáme. A dneska jsem zveřejňovala svoje vyfotoshopované Lambo na svůj Instagram a zamknula jsem si svůj profil. Ach jo, kdybyste nebyli líní. Už dávno víte, že to mám na svém Instagramu. A když jdete tady na můj profil, tak... Jako udělal to chytře, prostě klasika. Jsi se hrozně otravný a jako...
A jako podle mě za stolik lidí ti z toho follow nedá, ale tak. Jo, přesně tady. Ok, takže tohle bylo to video, ale když si všimneme, máme tam 489 lajků. A v přepočtu na to, kolik mi z tohohle videa přišlo followerů, tak je to hrozně moc svým způsobem. Kdyby to video mělo větší dosahy, tak je to asi víc, ale dneska jsme skončili na 224 follow requestech. Ok, už 245. A takhle nadále vypadá... To je ta fotka. Kámo, sorry, to vypadá strašně, ty vole. Kámo, jako sorry, ale to jako, kámo, tohle vypadá hrozně. Nejlepší lambo na světě. Kámo, do toho Photoshopu mohla dát trošičko víc práce, ale ok. ...dál vývoj mého Instagramu. Tak to je už tak, to docela nabralo follows. ...jaký tylu make-up nadále dělat nechci, protože si nemyslím, že je to ta moje cesta. Já těm lidem chci ukazovat, že prostě to jako seriózní není, že mám prostě napsaný off-white, Supreme a takovýhle věci. Ano, vím, že jsi to tak nečte, ale je to záměrně. Takže já nadále photoshopovat nic nebudu a vydám se tou samou cestou jako doteď. Protože chci, aby bylo jasně vidět, že to není seriózní, i když někteří to tak berou. Tohle celé bych shrnula do 4 fází. První bylo proniknout na TikTok a tak nějak tvořit značku tady tomuhle obličeji. Druhá fáze. Vyprovokovat lidi a tím mi zvyšují dosahy. Tak na tohle se posadím. Absolutně nemám ponětí, jak jsi zjistil. Přeji vám nejškaredější ráno, Vykrys... Odkud mě již několik let můžete znát part 2. Takže čau, Vykrysy z paneláku. Prosím. Dobré ráno, Vykrysy z paneláku. Fáze třetí. Lidé mi začnou reagovat. Kámo, a teďka ten plot twist, že tohle je John Mariankova ex přítelkyně. Kámo, ty... To by byl plot twist, můj bože. ...kovat na moje TikToky. Mohl bys si jít zpátky zalézt do svýho paneláku a brečet si ke... Nemám panelák. Přesně tohle, řekne ten low budget omezený Čech. Low budget je maximálně tak tvoje vychování, ty... low budget je maximálně tak tvoje vychování, Ach jo. Kámo, ty vole, to je kombo. Když uráží ženu, zakomponovat sprosté slovíčko na če, natočit TikTok, kde seš bez trička, natočit to povrchním tónem. Klasika. Mou vole, říká holka, co vypadá jak šmirgl papír. Frajerka, že... Kátele ti prostě řekne cápek, který kámo, který ty vypadá je... Kámo, nevím ani, kdo to přirovnal, jo, ale tohle ti prostě řekne třeba cápek. Úplně se dokážu představit toho týpka, jak tam kámo sedí za tím kompem, má tam na hlavě ty brýle, tu hranatou hlavu, ty... Má na sobě Fortnite triko, má na sobě kostkovaný kraďase, má ty vole křivý zuby víc jak já, a tady vypadá jako šmrkl papír, ty... jedna, kámo, totálně dokážu představit, jako reálně vsadil bych 10 sapů na to, že takhle to vypadalo, ty vole. Z úspěchu rodičů sama nic nedokázala, fotr jí počel auto, ona si to vyfotila na Instagram a dělá frajerku. To, že máš hubu jak keř a že vypadáš úplně jak totální... Já to snad jako na první pohled je se úplně jasný, že to je nějaký sociální experiment, ne. To jako kámo, jako podle mě to dělá strašně takový očividný. No jako já ne očividný, ale prostě když se nad tím zamyslíš díl jak 10 vteřin, tak ti to prostě dojde. Trubka, že jsi masná, víc jak olej, more ve frťáku, tak o tom se bavit vůbec nebudem. Říkáš more, more klid. Že ti tatínek počil auto neznamená, že musíš tady flexit, vole. Fáze čtvrtá. Chytnou se toho reakční kanály a začnou na to reagovat. V momentální editovací fázi... Ty vole, tak nic no, tak na to reagujem. Tomu bohužel ještě nedošlo. Už došlo, někdo to můžete poslat, ať má třeba radost. Reagovali na to totiž pouze TikTokové účty. Já jsem se ale z několika důvodů rozhodla tady tohle video už vydat, takže tohle se očividně nedočkáme. Součástí charakteru mé role bylo i to, že nejenom, že si hraju na Johna Mariánka, ale také to, že... Já chodíme tohle poslat Janovi udělat z toho video, ty vole, to by mohlo být banger. Vydávala se měsíc za Johna Mariánka a takhle to dopadlo, ty vole, to je možná i docela banger. Kdyby na to, že se budu dělat video, tak možná to ze začátku reaguju trochu víc, ty jo. Absolutně netuším, kdo je ten člověk. Mohl by mi už někdo vysvětlit? Kdo to vůbec je? Protože já absolutně netuším, o koho se jedná. A to vyvolalo další a další dosahy, protože lidi mi potřebovali vysvětlit, kdo je John Mariánek. A dokonce někdo mi jednou do komentářů napsal, že paní... Vydávej se za měsíc Galactuse, jak to dopadlo. Kámo, to by nikoho nezajímalo, ty vole. Já bych se musel vydávat za někoho aspoň trošku zajímavýho, že jo? To jako no one would care. Mariánková. A já jsem na to zareagovala tak, že nemám ponětí, jak se zjistil... Dobrý čet, už dozdravte YouTube. Ale že je dobrý stalker.
Celkově mě v tomhle experimentu zajímalo, jak fungují projekty právě tohohle typu, protože rozhodně různý projekty, které provokují internet, známe. Já si myslím, že je nejvyšší čas to v nejlepším zakončit a vydat se tou cestou, kterou jsem vždycky chtěla. Do momentální chvíle moje videa mají více jak 1,5 milionu shlédnutí. Má 900 odběratelů, co má za videa? Jo, aha, na TikToku. Dobrý, já už jsem se lekl, že na YouTube jsem si říkal WTF. Tak to je dost, no. A nazbírali jsme 12 200 followerů. To je hodně dobrý. Jako na to vidět jako někoho, kdo předtím nic takového jako asi nedělal, tak nazbírat takový čísla je dost pěkný, ty jo. Věřím, že to někoho určitě třeba nějak nakopne nebo namotivuje. Cool. Takže doufám, že budete nadále sledovat moji tvorbu, protože bude to trošku něco jiného. Občas si z toho udělám samozřejmě srandu, ale já chci tvořit tak nějak svůj vlastní content, který jsem si vymyslela, takže budu ráda, když budete na té cestě se mnou. Takže pokud jsem vás provokovala svým chováním, nebo jste jenom absolutně zmatení z mýho osobního Instagramu a z jiných sociálních sítí a absolutně jste nevěděli, co to tam vyvádím na tom TikToku, tak tady máte vysvětlení. Někdo do vás nazývá krysou z paneláku, je sám, co? Ne z paneláku, ale z bytovky. Toto je naše vysněná Kalifornie. Tohle byl tedy jenom experiment o tom, jak vám hloupost a negativita může dodat dosahy. Bylo fajn se vyzkoušet, jak můžou fungovat takovýhle projekty, které jsou založený na základě provokativního chování, nějakých hloupých věcí a kontroverzní tvorby. Bylo fakt jako... Koukám na tebe, když kadím, máš příjemný hlas. Kámo, co já se ještě ty vole nedozvím? Nádherná zpráva. Budu nad ní večer přemýšlet. Tipný to vytvářet, ale nehodlám se tím vydat dál. Loučí se s váma Johna Mariánková, alias Klaruša, a mějte se hezky. Budu ráda za like, komentář či sdílení a pokud se ti tohle video líbilo, budu ráda, když nejlepší část nahraješ, dáš si na stories a já ji potom přešéruju. Zkrátka normálně bych tě nejradši p***l, prostě ano, se jasný, že? Teďka vypadám jen hovno, ale... Můžu tě taky prosím, já... Jak ti tohle může napsat, malý děcko? Boha, ježiš. Napíšeme tam nějaký komentář? Nějaký výstižnej? Jaký výstižný emote napíšeme? Je bych to jako asi postav třeba nejlíp, jo? Kámo! Takhle bych to perfektně popsal, ty vole. Kámo, tahle kombinace emotů perfektně tohle popisuje. Sám si to napíšu do chatu, ty vole. Tak, jenhle bych to popsal. Je super vidět jako i nějaký content, který furt není to stejný hovno dokola, takže nice, to cením. Tohle byl normální zážitek.